napsal jsem mu, že jsme jenom dva, protože vlastně jsme jenom dva. A když jsme jenom dva, tak to je blbý, protože prostě co, no právě. Ale výhoda tady na tom Minecraftu, tady na tom těch Eggversích je to, že když to je červený, myslím, nebo tak nějak si, tak máte jenom rovnou čáru. To je hajzlí. A proč mám lagy? Jako blíž. Já mám zapnout. Ne, já jsem se to ráno nastavil. Víte co? Tak. Co? Já jsem se vypnul na deftpack. Jaj.
16. Abych se šel zastavit. Ono s ním se odpojil. Okay, tak nic.
Jo.